Tak, oba borci připravení. Možná trochu víc zakračovat Samuelová, protože mu tam zbytečně utíká. Tak a ideálně se zahna do rohu a podřeje se na to rohu. Ale mně se to od toho komentátora tohle stavu kecá. Krásný zadní hák. Františka Holinka a máme tu první počkání. Tak to spíš podkouznutí než po čistém úderu. A můžeme pokračovat, ale Samuel Hřbán vypadá už lehce zabitý. A začínám, končí zápas. Zatrvé Samuel Hřbána otáčení, pasivita, ohýbání se. Takže František zaslouženě přepisuje první výhru v úvodním prvním vole. Toho prvního profesionálního duelu ještě ke všemu před limitem.